nejlepší je to, že si to po chmelu, ale při nastoupání jde do toho portíku, tak to nedáme. Ale já jsem jednou takhle letěl na Kozákově, nebo někde, a přede jednou voral, tak jsem takhle za ním, a najednou voral přistal na stromě. A ty furt za ním. A tam na vedlejším. Jak to věděli, že tam ten stoupá? No, ty vidějí, Tady to skončilo. Víte, když ten ostříž vidí, já nevím, z kolika set metrů vidí myš, tak musí vidět snad i ty mouchy v tom stoupáku. A oni to mají v krvi, jo. Tak jako zase tak pěkně nechodějí po zemi jako my, že jo? Ale ani točí teď proti směru, co? Myslíš, že nám to taky závidí, jak my? Že nám to přejou. Jeden proti směru točí, nebo dva. Dostane pokutu. Jdou na to, no. Přijde o piloťák. To je podvod, jo. Wow, další. To tady nějak roděj. Tak do toho chumu nechtěl poběžet. No asi teda myslím, že oni v první řadě taky letějí tam, kde je chumel. Samozřejmě, protože jak když je někde, tak je tam buď potrava, nebo stoupák. A v mraku oni vidět? Nebo ne? Já myslím, že do mraku moc není.